hnízde vaše Marta, co chyběla jsem vám, co pozor na dort, jdeme na to, dnes se budeme stupeň bavit o medvídkovi pů a iluminátech mem. Takže si nasa, dejte sluchatka, vemte kolču a nějaký ty brambůrky a jdeme na to. U medvídek pů je hodně známá postava nejen česká, je rozšířená po celém světě stejně jako iluminát. Medvídek má 8 písmen, iluminát taky dvojtečka, to je zvláštní, že mi o něm zdá stejně jako o iluminátech. Medvídek pů má úzkrouškem, což je nějaký divný, nemyslíte, koko, dort. Medvídek pů má taky zvláštní barvu žlutou, iluminát má rád taky žlutou, ježašmarja. Medvídek pů se kamarádí se zvířaty, ale taky se svým dortem stupeň počkat, co to plá tam, ale stejně se mi zdá, že je. Medvídek pů, iluminát, koukněte se na něj, tváří se jako nevinnej medvěd, přitom to je potomek Hitlera, neberte to vážně, ale nahání mi hrůzu, když jeho nos vypadá jako trojúhelník a iluminát je taky. Trojúhelník, no nic, podle mě je medvídek pů, ilumináte, udělejte si na to svůj názor, když tak napište do komentu, byl bych moc rád za sdílení, odběr, like a koment, protože jsem si s tím dal docela práci. Zatím se mějte a doufám, že jsem vás pobavil, jestli budete chtít další díl, chci vidět nějakou podporu, zatím čau.